Vážení diváci, v pořadu Hvězdy jako hvězdy s námi dnes byla skupina Atmosféra. Ahoj kluci, představte se nám. Ahoj, já jsem Martin Blažek. Ahoj, Michal Walter. Ahoj, Milan Chloub. A teď my jsme slyšeli dva názvy ve vysílání, takže uveďte na pravou míru. Atmosféra nebo Atmosféra? Atmosféra, určitě jsme Češi, takže já bych preferoval tuhle výslovnost. Atmosféra. Dobře, super. A Michale, prosím tě, pověs mi, kdy jste vznikli? My jsme vznikli v roce 2010. A kdy jste měli svůj první oficiální koncert a kde? Aha, tak to nejsem zrovna vhodný člověk, protože já jsem přišel po dvou letech fungování kapely, tak, nebo respektive dva roky dozadu, takže já nevím, kluci, kdy byl první koncert? Takže první koncert byl v roce 2011 na podzim. Měli jsme ho v Lysé nad Labem v kině. A jaké to pro vás bylo na poprvé? Bylo to takové stresující, trošku nervózní, ale myslím, že jsme to ustáli a se ctí to odvedli. A teď, jak vypadají vaše zkoušky? Moc by mě to zajímalo, jak se prostě taková tupa chlapu, jak se domlouváte? Tak naše zkoušky vypadají tak, že se namáčkneme do místnosti 4x 3 metrů, takže jsme tam nahňácený. Naše zkoušky, naštěstí máme tu výhodu, že zkoušíme jednou týdně, takže poměrně si myslím, že často. A zkouška vypadá tak, že si přehráme písně, které jsou dané, a vždycky na konci rozpracováváme nové písně. A nebo je solo zkouška jenom o nových písních. Tak je super, že ještě nemáte ponorkovou nemoc. Míl, nápad na videoklip, kde se vzal? No, to je dobrá otázka. Z ničeho nic mi to vyvstalo. Bavíme se o tom posledním videoklipu Nevidění. Jednoho dne mě jakoby k té písni Nevidění, tak mě evokovalo, jako říkám, Nevidění. Trošičku takovým jsem si představil plátno, za plátnem vlastně jakoby stínohra, a furt mě to hledalo v hlavě, hledalo, a po třech měsících tak mě to dohledalo, takže jsme realizovali vlastně natáčení toho videoklipu, takže takhle to vlastně vzniklo z nápadu jednoho, a který postupně nahlodával v hlavě. No, tak to je hezké. Ale teď bychom se ještě mohli vrátit a představit vaše CDčko. Jak se jmenuje? To CDčko se jmenuje Zrcadlech. Natočili jsme ho vlastně v roce 2012. Takže už to taky nějaký pátek je. Je na něm 10 písniček našich autorských. Máme tam jednoho hosta, dokonce Zuzku Mikulcovou, zpěvačku, se kterou jsme natočili písničku Protipol. A od té doby vlastně makáme na nových věcech a příští jaro se chystáme udělat novou desku. Křest klipu k písnice Nevidění 24. dubna. Dobře, a ten bude kde? Ten bude v Sadské v kině. Tak se budeme moc těšit.